předchozí zkouška. No a pokud jste byli u domácích závodníků, tak tady je další R5 z Besedic, z Rex týmu, za volantem Věrda Crček, navigovaný Tomášem Proktorátem. Nám dokazovali už v minulých letech a opět bude určitě Věrdo vyhrát do rukou a do karet. A znalost místních tratí, takže držíme palce, Věrdo. Mm-hmm.
Domácí posádka obsadila 10. příčku, ale hned za nimi, po krutém boji.